Tak milí předškoláci, my jsme si pro vás přichystali malou pohádku. Pojďte s námi do pohádky, budeme se smát. Na princezny a na draky budeme si hrát. Už jsme velcí, jsou z nás zrci, mámo, táto, koukejte. Ty pohádky z našich knížek, bylo jedno království a v tom království byl jeden král, který byl ale zlý. Ten král chtěl být ze všech lidí na celém světě nejkrásnější a nejmoudřejší. Jednoho dne přišla na zámek stará babička a něco králi přinesla. Přinesla jsem hada, ale není to obyčejný had. Ten, kdo ho sní, bude rozumět všemu, co ve vzduchu, na zemi a ve vodě mluví. Pan král zaplatil staženu sárně. Jiříku! Upeč mi tuhle tu rybu, ale nesmíš ochutnat ani dovolna. Ježík šel do kuchyně a bylo mu to celé divné. A říká si, co bych to byl za kukaře, když vlastně neochutnal, co to vaří. Ježík ochutnal a najednou za okny šlo hejno hus a Ježík slyší. Kamba, kamba, volí nás to a je čmene, volí nás to a je čmene. A Ježík si říká, aha, tak taková je to ryba. Tak si ochutnám ještě kousek. Přinesl králi ryzu, ale pan král mu nevěřil. Musím si tě pověřit. Nalej mi vína. No, počkej. Ježík nalévá víno a oba dva se podívali na okno, kde přiletěli dva ptáčci a hádají se o zlatý glas. Dej mi je, dej mi je. Já je to, aby se zlato vlastně. Já je to, aby se zlato vlastně. A co se nestalo, Jiří přeji. Rozradil se o hlavu krátí. Jiří byl nešťastný. Vydal se na cestu. Cesta byla lesem hlubokým a na kraji lesa Jiřík slyší volání o pomoc. Pomoc, pomoc, Jiříku, uhoříme. Jiřík pokropil hořící mraveniště vodou a mravenečky zachránil. Děkujeme ti, Jiříku, až moc se potřeboval. Vzpomeň si na nás, my ti také pomůžeme. Jiřík šel lesem dál a zase slyší volání o pomoc. Pod starým dubem bylo spadnuté místo s malými krkavčaty, které byly hladné a volali o pomoc. Pomoc, pomoc, Jiříku, máme hlad. Jiřík rozdal svačinku, co si nachystal na cestu. Děkujeme ti, Jiříku, až nás budeš potřebovat, vzpomeň si na nás, a my ti také pomůžeme. Jiřík šel lesem dál a na kraji lesa
lesa bylo velké jezero. U jezera stáli rybáři. Patriku, Patrik, Viktore, Anika, Jana. Má ryba. Má ryba. Má ryba. Má ryba. Má ryba. Má ryba. Rybáři se hádali o rybu a Jiřík je zastavil. Má ryba. Má ryba. Dobře vám za ní zašlatí, říká Jiřík. Jiřík zachránil rybku a Adelka říká. Děkuji ti, rybu, až budeš potřebovat, vzpomeň si na mě, já ti také pomůžu. A rybářům bylo divné, kam tam, že to Jiřík jde, a zeptali se ho. Kam jdeš, Jiříku? Rozhlá pohlásko na rynku, kdy se tam jde. Tam bude na tom ostrově. Jiřík dostal dobrou radu, přeplul jezero a dostal se do druhého království, kde povstal, pokleknul před králem. Jiřík byl nešťastný, kde pak najde zlaté korále. Mravenečci pozbírali všechny perly a dali je Jiříkovi. Jiřík poděkoval. A přinesl je před krále. Jiřík se vydal zase hledat zlatý prsten, ale byl ještě víc nešťastnější, protože kde v celém jezeru najde zlatý prsten, ale si vzpomněl na svoji rybku. Ach, kdyby to byla moje rybka. Však jsem, abych ti pomohla. Rybka našla v jezeře zlatý prsten a dala ho Jiříkovi. Jiřík šťastný se vrátil k panu králi na zámek. Výborně, Jiříku, a druhý úkosíka, a třetí není to tak snadný. Dovezmi živou a vytvou vodu, kde se jí potřeba. A Jiřík byl úplně nešťastný. Kde pak najde živou a mrtvou vodu? Ale vzpomněl si na svoje ptáčky a říká. Ale neby to byly moji ptáčci. Však tady jsme, aby jsme ti pomohli. Ptáčci odletěli. A vidíš. Jiřík poděkoval, ale co to neslyší? Zase nějaké volání o pomoc. Pavučině se chytla moucha, Jiřík polel mrtvou vodou pavouka a živou vodou mouchu. Jiřík se vydal na zámek, odjel za mrtvou a živou vodou. A se půjdem, že hraje. Výborný zík, ale se ti ukosí vládu. A opět možný vybrat, která je ta pravá. Naštěstí měl Jiří pomocnici mouchu, která všechno věděla a radila mu. Našel zlatou lásku, přivedl ji před krále. Výborný zík. Zlatou láska se rozloučila se svými sestrami.
A vydali se s Jiříkem na cestu. Pomoc! Cesta byla dlouhá k zlému králi. A oba dva byli nešťastní, protože Jiřík měl za to lásku rád a za to láska měla ráda Jiříka. Král byl šťastný, že mu ji přivedl. Ovšem. Ale budeš tak ohlob králi stráže. Král nechal Jiříka popravit. A Zlatohláska byla velmi nešťastná. Král však říká. Zlatohláska nejenom, že byla krásná, ale byla i chytrá a vzpomněla si, že si přinesla jako dár mrtvou a živou vodu. Šla potajně v noci do kaple a polela Jiříkovi jizvu mrtvou vodou a potom živou vodou a Jiřík ožil. Pan král to ale všechno viděl a byl úplně zlý a říká, je mladší a krásnější a já budu taky. A protože se polil mrtvou vodou, tak umřel. Už ho neměl kdo zachránit. A Zlatohláska a Jiřík udělali velkou svatbu. A zazvonil.